Večer. Tak pro nás určitě těžké utkání tady v Pardubicích, protože víme, že hrajou prostě všechno a potřebují každý bod a ty hráči hrajou prostě na své hraně a na svý maximum, co převedli, prostě maximálně úsilí v té hře mají a samozřejmě těžko se proti ním hraje a první řadě jsme se do toho nemohli vůbec dostat do té hry a špatně jsme bruseli, furt čekovali jsme špatně a tím ta hra se od toho odvíjela, pak jsme si řekli něco v kabině před druhou třetinou a myslím, že tam to padlo na úvodnou půdu, že jsme hráli skvěle tu druhou třetinu, že jsme dostávali soupeře pod tlak a tam jsme škoda, prostě, že jsme nevyužili těch šancí, co jsme si vypracovali a samozřejmě i v přesilovkách, no tam bylo super, jsme si pomohli aspoň ty přesilovce v té jedné a jsme se zlomili a říkám, ta druhá třetina si myslím, že se nám povedla hodně a do té třetí třetiny samozřejmě ne rychlej gól a trošku jsme byli opařený z toho, ale kluci se z toho dobře dostali a ten zápas odmakali a za to jim patří do kabiny velký dík, že prostě začali, že předali výkon, bo to bojovnej na svý hraně a bojovali a makali a ten zápas dotáhli do vítězného konce. Oni třetinu odehráli velmi dobře. Bohužel rozhodla druhá to, co řekl Marek. My jsme v ní udělali hloupé fauly, věděli jsme, jak je Třinec v přesilovkách silný, dobře jsme se na ně připravili, i jsme ta oslabení se hráli velmi dobře, nicméně krátce před koncem jsme dostali toho oslabení, jsme dostali gól. Ve třetí třetině jsme se zase vrátili ke hře, kterou bychom si asi představili, která mohla fungovat. Srovnali jsme zápas, bohužel nás hosté přetlačili, nějaký šance jsme měli, bohužel jsme je nevyužili, soupeř na rozdíl od nás, jo, takže byli šťastnější, no, tlačili jsme se tam, šance byla, kluci dřeli, bohužel to nedopadlo. Karle, ty jsi se zase zasnil, viď? Ale klídek, sny se mají plnit. Zítra tě odvezu do autocentra Bart a vybereš si auto na Bart Operák. Bart Operák, neobyčejný operativní leasing. www.bart-operák.cz